Ahojky, já vás moc všichni zdravím. Máme tady takový jedno téma, možná trošku neoblíbený, ale ono to k tomu taky patří. Jestli ten daný člověk, o kterého vy máte zájem, jestli vůbec má zájem o vás. Dneska to máme na dva balíčky, aby to bylo právě o tom výběru, aby to, co vás přitáhne, tak prostě pro vás to správný. Takže tady máme tyhle dvě krásné pyramidy a aby jsme to ještě odlišili, tak každá ta pyramida má tady takovouhle krásnou drůzu jiného tvaru. Takže si můžete vybrat balíček číslo 1 a balíček číslo 2. Já vám nechám chviličku a jdeme se na to hnedka vrhnout. No. Tak. Ahojky, já tady vítám všichni, co jste si vybrali balíček číslo 1 s pyramidou, s láskovou pyramidou, se srdíčkem, s granátem s křišťálem, je to vlastně klasická orgonitová pyramida na duhovatami.cz k dostání a drůza. Jdeme se podívat na téma, jestli o vás má opravdu zájem. Takový, jak už jsem říkala na začátku, ne úplně jednoduchý téma, nebo ne jednoduchý, ale ne úplně oblíbený téma, protože člověk se může kolikrát dozvědět věcí, které asi nechce. Ale zase, pokud se chceme dál vyvíjet a chceme opravdu přijímat věci tak, jak jsou, tak je fajn to vědět. Tak, podíváme se na to. A ještě teda, než se na to vrhneme, tak já vám moc chci poděkovat za podporu tady toho kanálu, za lajky, za komentáře, prostě za odběr, za i případný třeba šíření, pokud vás to baví, tak za to moc děkuju a moc děkuju za to, že vlastně se nám rozrůstá členství tady toho kanálu, takže já moc děkuju, jinak teďka já už chystám druhou úroveň a tam budete mít i nějaký videjka přímo jenom pro členy, jenom přímo pro vás, nějaký special vždycky budu natáčet, takže se určitě máte na co těšit a já vám moc děkuji za přízeň a nemusíte se bát, jako dál samozřejmě budu natáčet i veřejně, jo? Takže kdo, když nechcete členství, vůbec jako nemusíte, nenutím vás, je to prostě pro ty, co třeba chtějí něco navíc, tak, nebo případně také podpořit mou tvorbu, takže moc děkuju. No a jdeme na to. No takže teda, to téma, má o mě vůbec zájem, balíček číslo 1, má o vás vlastně vůbec zájem, jak to ten člověk má vůči vám. A je jedno, jestli to může na to si prostě otočte. No. Takže balíčí číslo 1, tady to teda, abych řekla, hodně, hodně jasný a stručný. Já se samozřejmě ještě podívám dál jako na karty, ale takový to první, co mě tady fakt jako vyskočilo, že ten člověk o vás zájem má a velký. Ale teď jde spíš o to, jestli vy ten zájem máte, protože já mám pocit, že vy odcházíte. Já se chci podívat, já se chci doložit. No jasně. Ten člověk o vás zájem má. On se možná rozhodoval mezi dvěma volbama, ale ta volba padla na vás. Ale já mám pocit, že vy nějakým způsobem tady teďka jako stagnujete, nevíte vlastně. Možná máte na výběr z vícero možností, nebo jste možná uviděla vícero možností, to je taky možný. Protože tady od toho člověka jde nějaká komunikace, tady je komunikace, bože, on vás vnímá jako hvězdu, on vás vnímá fakt jako nádherně. Zajímavý, tak tohle jsme snad v kartách jako moc ještě neviděli. Nebo si nepamatuju, teďka ty poslední výklady nebyly tady o tomhle tom. Tady se totiž otevírá nová cesta. Vy tady stále vystupujete jako a člověk, tady je teda královna mečů, protože většinou se dívají ženy, jo, ale pokud jste muž, tak by tady byl spíš král mečů, ale a vy jste tady prostě v energiích, já jsem ta královna na trůnu, protože jste tady i jako královna pentaklů, já jsem tady taková královna na trůnu, ano, vy jste si vybudovala stabilitu, stabilní život, možná jste byla donucená v tom svém životě těma okolnostma a vším, ale
Protože vy tady máte stabilitu, jo? Vy tady máte prostě to eso pentaklů už rozkvetlý. A to znamená, můžete mít dobrou práci, můžete mít pěkný bydlení, už prostě svý, jo, svý zajetý věci, které vám fungují. A najednou prostě ten člověk se vám možná vrací. A vy jste tady jako královna mečů, vy prostě jste taková ostrá, až by se mě chtělo říct. Taková fakt jako ostrá břitva až. Já se podívám. Na další kartičky. Co tady uvidíme dál teda? Je, držím vzhůru nohama. Já už to mám dobrý. A já když se ptám jakoby na vás, jo, co vy tady vlastně jako máte, tak vy jste tady taková jako, teďka jako neberte to ve zlým, jo, ale taková čarodejnice trošičku, taková čarodka, která jak to popsat? Jako kdyby vy jste tady toho člověka kdysi možná, no možná to ani není tak třeba kdysi, ale prostě v minulosti. A vy jste ho pomyslně nějakým způsobem jako zakopala, jako, že to je minulost, že prostě vy jste to ukončila. A možná bych řekla i třeba, já nevím, jestli jste použila někdy nějaký rituál nebo já nevím, třeba pálení svíčky, pálení papírku, jo, no toho je neskutečně moc. Tak jako kdyby nějakým takovýmhle způsobem jste to vlastně ukončila a teďka ten člověk jako k vám letí a vy prostě stále držíte ten meč a jste velice obezřetná a zároveň on se snaží jako vám ukazovat, jakože, jak to říct, on vlastně ne se snaží ukazovat, ale on vlastně je v takové pozici, že absolutně neví, co od vás může čekat, protože on to z vás cítí. On z vás cítí tu královnu mečů, on cítí takovou tu energii, že prostě vy můžete kdykoliv seknout, že prostě vy můžete kdykoliv udělat něco, co on s tím nepočítá a co takovou reakci prostě od vás třeba nezná nebo nečeká, jo, nebo tím, že už jako kdyby někdy zažil, tak ví, že něco takového může přijít, ale vlastně on neví, co může přijít, jo, že on je jako malý dítě, jo. On tady není jako úplně ve vyzrálých mužských energiích. Co si budeme vykládat? On je tady spíš v takových těch dětských, takových těch rozverných energiích, jo. To se tady ukazuje, ale vy to tady máte jako fakt, že se rozmýšlíte, jo, že necháváte si fakt ten prostor, což jako to je vždycky dobře, nechat si prostor, protože vlastně díky tomu my poodstoupíme od té situace a můžeme tu situaci pozorovat, můžeme pozorovat toho člověka, jestli to opravdu myslí vážně, tady jsou fakt krásné karty o návratu, anebo jestli to je třeba nějaký výkřik do tmy, tady týden, 14 dní, měsíc a pak se zase stáhne. Jo, ono je to svým způsobem to vyčkávání vždycky dobrý, vy se tady prostě královna boje, jo, to je nejlepší na tom je to, že královna mečů mi padla na královnu mečů, jako jo. No to je jako... Jdeme dál. Nebo teďka, já se nevím, jestli to holí, ne, ne. Ale mě to, mě tam bylo stejně meče, a i kdyby to bylo. To tam je rudo, tam je prostě rudo. Tak. Podíváme se na toho muže ještě. Teď to nebude o vás, teď to bude o něm. Ten člověk se k vám určitě pohybuje velice rychlým tempem. Jestli ještě u vás není, tak u vás bude velice brzy.
A on touží potom takovým tom spokojeným, obohacujícím rodinným životu, akorát problém je ještě ten, že on sám neví, co to je. Jo? Na to bych si dala trošku majzla. Tady ta karta mě vyšla obráceně. A ještě možná úplně přesně neví, co to je, neví, jak to uchopit, ale tam jde o to, když člověk chce, všechno jde. Jo? To zase opravdu tak jako jde. On si představuje ten šťastný rodinný život, finanční zabezpečení, že vlastně s váma to má to kouzlo nějaký. Prostě s váma to prostě ten život by měl pro něj to kouzlo. Je tady vlastně, že rád i tvoří ten člověk, jo. Tvořil. Myslím si, že, nebo cítím, že by rád tvořil. Nebo rád i tvoří sám za sebe něco, i možná společného byste mohli vytvořit, jo. To už jakoby nechám na každém z vás, ale co tady fakt jde jako odpověď, je ano. Dobře, otázka zněla, jestli o vás ten člověk má opravdu zájem, tak pro balíče číslo jedna je to teda, řekla bych, úplně jasný ano. Na co bych teda upozornila jenom, že není úplně vyzrálej, to tady jako vidím, ty energie nejsou fakt vyzrálý a já bych si ho jenom tak v klídečku jako prověřovala, jak to fakt má podstup od té situace a jenom se tak jako dívejte, co opravdu říká, co opravdu dělá. Jo, podle toho se to vždycky nejlíp pozná, jestli ten člověk to opravdu tak myslí, protože když opravdu to, co řekne, to udělá, anebo to třeba ani neřekne a udělá to, tak je to super. Tak vidíte ten pokrok a že ten člověk se snaží a fakt se nějak snaží. Ale pokud jenom vidíte, že mluví, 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 ale nic se neděje, tak sami asi usoudíte nejlíp, co je pro vás to nejlepší. Tak nemusím vám říkat a v tomhle radit. Jenom se snažím ukázat, co ty karty tady vlastně říkají. Takže balíči číslo jedna, já bych řekla, že tady je pro vás skvělá zpráva, no akorát, že vy jste v takové momentálně obrané pozici, takže teď už to bude pouze na vás, to rozhodnutí, co a jak dál se bude dít. No. Tak jo, já vám moc děkuju, mějte se krásně, přeju vám nádherný dny, prostě ať se vám daří. No a prostě necháme se překvapit, nechejte se překvapit. To je vždycky nejlepší a nejhezčí. Nechat se překvapit a žít si ten svůj život. Tak jo, mějte se a zase příště. Ahoj, čauky. Ahojky, já tady vítám všechny, co jste si vybrali balíčí číslo dvě. A s touhle menší pyramidkou, to je taky lásková, s prstýnkem tady tentokrát. A pak ale vlastně druzička jako na doplnění, abyste si mohli vybrat. Já jsem vlastně vybrala tentokrát téma, jestli o vás má opravdu osoba, na kterou si myslíte zájem. A jdeme se na to prostě podívat, no, jdeme se na to podívat. Já jsem k tomu chtěla něco říct a teď se mi to vykouřilo. Nevadí. Jdeme na to. Ještě jenom, než vlastně začnu vykládat, tak jsem chtěla jenom moc poděkovat. Chtěla jsem moc poděkovat za komentáře, za lajky, za odběry kanálu, za to, že třeba i sdílíte tady ten kanál dál, pokud se vám samozřejmě líbí, já si to vážím. A fakt moc děkuju, protože mi to pomáhá v práci. A jinak moc vítám všechny, co jste si vlastně teďka u mě koupili odběr tady toho kanálu. Moc děkuju, vítám vás všechny. A já teďka chystám další stupeň, protože teď máme první stupeň, bude další stupeň a tam budete mít i nějaký videjka navíc, jakoby pro ty odběratele, takže máte se určitě na co těšit a já se moc těším na další vývoj vůbec celkovej nás všech a prostě tak, no. Prostě tak. Mějte se krásně, už jsem vám chtěla říct, jo. To je taky dobrý, ještě jsem to začala vykládat, že? Tak, jdeme na to. Má o vás osoba. Naše osoba opravdu zájem, jak to je? Má ten člověk, na kterého se ptáte, balíček číslo dvě, má o vás zájem? Tak, balíček číslo dvě. Hm?
karty dám ještě trošku dolů a už začnu pomaličku vykládat, protože ten příběh už se tady začíná rýsovat. Jenom ještě si chci právě dohodit tady na tyhle karty. Tak, už se mi to ukazuje. Začala bych tím, že vy jste tady jako uvedená jako císařovna. Samozřejmě, zase dívají se na to většinou ženy, ale pokud jste pánové, tak jste císař. Jo, prostě si to otočte. Vy tady máte nový začátek. Jo, vy tady máte nový začátek, to se mi tady jako ukazuje jako důležitý. Ale teďka jde totiž o to. Teď se tady děje vícero věcí, protože vy tady máte nový začátek, ale ten začátek je takovej, že všechno, co ve vašem životě nebylo, nestálo na pevných základech, se vám zhroutilo. A to se vám jako kdyby zhroutilo i šťastný partnerství, mě tady jde, jo? Že vlastně něco se v tomhle s tom sesunulo. Máme tady už toho pána, na kterého se případně ptáte, nebo tu osobu, na kterou se ptáte. Já to budu říkat tak, jak to tady vnímám a cítím, jo. Nechci vůbec nikoho zranit, ale je to potřeba říct, tak jak to tady prostě vidím. Ten člověk má na výběr, má tady na výběr více možností. Nejste jednou, vy jste jedna z možností, takhle bych to řekla. Ty možnosti nemusí být samozřejmě jenom ženy, muži, ale může to být i práce, rodina, jo, vztahy, celkově všechno možný. Tady může být namíchaný. Ten člověk vás vnímá, že jste jiná hodně než on. On je takový jasně myslící, přemýšlivý, škatulkový typ člověka, který prostě má rád věci jednoduchý. Vy jste typ člověka, který hýří barvama, který žije ten život už jinak. Poznala jste nebo poznali jste trošku zákulisí toho života, že to není všechno jenom černý a bílý, ale bohužel ten člověk to takhle vidí. Jo, on tady vnímá, já tady vnímám mezi vama, tohle je velká překážka pro něj, protože on chce mít ten život jednoduchý. Jo, s váma ho cítí, že je složitý, s váma se cítí vždycky jak po boji, že je prostě zraněný, zmatený, že sice to vždycky nějak ustojí, ale on jakoby nechce cítit tady ty pro něho nějaký prohry, výkyvy mě tam jde, jako kdyby pro něho jsou to výkyvy. Teďka dál. Vy se tady zároveň ještě ukazujete i jako velekněžka, jo, což je hodně i spirituální karta, takže nejenom, že vy vidíte v barvách a trošku jste pochopila ten život, ale vy jste právě pohlídli za tu oponu toho běžného dění, toho běžného života. Ale to je bohužel něco, co tady tenhle člověk nechápe. On to nemá jako kdyby pro tuto chvíli, tak jak se teďka ty karty ukazujou, nemá na to ten vývojový nějaký ten vývoj v sobě, aby to prostě pochopil. Jo, jemu se to líbí, prostě když je to černý nebo bílý a škatulka. Jo, tam to prostě končí a tam to začíná. A to je pro něho prostě jednoduchý. Jdeme se mrknout dál. My tady máme hodně karmické karty, hodně karmických, což je právě ta smrt, věž, spravedlnost. A je to tady hodně o tom, že jako kdybyste si možná splnili nějakou karmu, kterou jste si měli splnit, protože tady spravedlnost. Spravedlnost vždycky dohlíží na to, aby se opravdu dělo to, co se má dít. A já dám poslední kartu. Vedle vás tady stojí někdo úplně jiný. Vedle vás tady, protože vy jste královna holí, a vedle vás tady stojí král holí. To není tady ten člověk. Ten člověk je jinde, má tady úplně jiný věci, jo? Proto jsem dala tu poslední kartu. Protože nevykládám úplně tradičně, já vykládám podle pocitu, kam ty karty patří, jako jo? Na co se zrovna vnitřně ptám, tak podle toho to prostě sázím. A vy tady vedle sebe máte úplně někoho jiného. A nejlepší na tom je to, víte, co je na tom vlastně nejhezčí? Tady z toho celého výkladu.
I když to možná třeba teďka nechcete úplně slyšet. Vy tady vystupujete jako královna holí, zároveň jako velekněžka. A když se podíváte tady ty dvě karty, jak já jsem vyložila, jak se to se skládalo. Ten člověk tady vystupuje jako král holí a zároveň jako hierofant. Já hierofanta vidím jako protipól velekněžce, jako by v tom mužským. A že vlastně hierofant je, nebo ne protipól, jsem řekla špatně. Velekněžka je žena a hierofant je muž pro mě, takhle. Jo, že vlastně velekněžka je hodně spirituální, hierofant je taky spirituální, ale velekněžka je hodně o tom duchovnu, o tom spiritu a hierofant to pochopil tady na zemi. Jako kdyby to ukotvení, to uzemnění, taková ta fakt mužská energie, ženská a mužská energie, krásné doplnění těchto dvou. A vy jste mi tady prostě takhle vyšli. Vy tady máte prostě vedle sebe do budoucna zřejmě úplně někoho jiného, než je tady ten člověk, na kterého se ptáte, jestli vás chce. Ta odpověď, jestli vás chce, je, že má hodně možností a vlastně možná neví, jestli chce nebo nechce. A možná mně přijde, že nad tím ani nějak nepřemýšlí. Ale vy byste měla spíš, tady je taková rada pro vás, jít dál tou cestou. Protože, jak jsem řekla na začátku, vy jste mi tady vyšla jako císařovna, která začíná nový život. Ten nový život zřejmě bude pro vás někde jinde, než jste plánovali. Nebo jste plánovala. Nebo plánoval. Ale tohle je krásný spojení. To je fakt nádherný spojení. A já mám pocit, že prostě není potřeba tady už další karty dávat, jako co tady ten člověk cítí, protože celkem je to asi bezpředmětný. Protože vy tady jdete, jakoby úplně jinou cestou půjdete. Nějakou. Já se podívám, co nám vyšlo na spodu karet. Je tady královna mečů. A chtěla jsem říct, že nemusím komentovat, že asi víte, ale je to vlastně o vás. Že vy tu situaci useknete prostě. Tudlenctu, která vám už neslouží. Proto je tady ten nový začátek. Já nerada šahám do toho, jak budou vypadat vztahy. Zkusím dát jednu kartu. Co nám chtějí říct tady k tomuhle tomu. Jestli tady k tomuhle tomu mají co říct. Mě ty karty prostě baví. Máme tady kolo osudu. Krásná, krásná karma. Karma, karta, prostě. Nechci říct karma, to může to být, nemusí samozřejmě, že jo. Ale asi určitě, když jsem řekl, prostě někde to máte nasmlouvaný tady s tímhle člověkem a kolo osudu se roztáčí. A tak, jak jsem říkala, že vlastně tady máte nový začátek s tím, že bylo vám ublížený nějak ve vztahu a vlastně tady ta věž, co tam nefungovalo, to se zbortilo všechno a ono se to bortí a tam vlastně i vyšla ta královna mečů, že to vlastně všechno odsekáváte, tak vlastně tady na té smrti, tady na tom novém začátku zároveň vyšla i dvojka pohárů, což je pro mě nejkrásnější karta v celém tarotu, co se týká jakoby nového začátku a partnerství, protože to je opravdu ten přípitek dvou lidí, kteří jsou ač třeba úplně jiní, tak vlastně v takovém tom duchovním a spirituálním napojení. Krásný. Uzavírám tenhle výklad. Doufám, že jsem vás potěšila, aspoň tady tímhle s tím. Byla bych moc ráda, protože je mi jasný, že třeba jste zklamaní, ale třeba vás aspoň tady tohle potěšilo. To tak prostě v životě je. Mějte se krásně, ať se vám daří, přeju vám nádherné dny, no a zase někdy příště. Ahoj, čauky.